Pokračovat může příprava unikátní stavby 25 kilometrů dlouhého tunelu na železniční trati mezi Prahou a Berounem. Projekt dostal souhlas Ministerstva životního prostředí. Jinak Beroun je na této trase jenom zastávkou, jde o frekventovanou trať Praha-Plzeň. Souhlas Ministerstva životního prostředí neznamená, že už se hned začne stavět. Předpokládá se, že jenom přípravné práce by mohly začít asi za 3 roky. Chystaný geologický vrt nedaleko obce Ořech. Před spuštěním vrtáku je nutné ho řádně připravit. Vyřídit si vstupy na pozemky s majitelem, s uživatelem. Vrtná osádka si zajišťuje výplachovou vodu, zajištění výplachového hospodářství, vzorkovnice. Vrtů, jako je tento, je na trase tunelu celkem 80 a mohou dosahovat hloubky i přes 200 metrů. Konkrétně tento bude v hloubce 146 metrů. První etapa vrtů je hotová zhruba z 90%. Práce probíhaly na různých místech i během uplynulého roku. Získaný materiál potom míří k další analýze. Tohle je nejdelší vrt na portálu Hlubočepy, délky 80 metrů. Největší poruchu jsme zaznamenali na úrovni 57 a 58 metrů. Největší přínos je to, že jsme nenarazili na žádnou jeskyni. Chystané výstavby se ale obávají okolní obce, a to především kvůli zhoršení dopravní situace. Pod naší obcí Ořech bude zhruba v hloubce 120-110 metrů. Ta stavba bude trvat opravdu dlouho. Čeho my se obáváme, je prostě té dopravy, která bude v rámci té stavby probíhat. Samotný tunel už získal kladné stanovisko od ministerstva. Teď přijde na řadu výkup pozemků a také vyřízení stavebního povolení. Začne se přípravnými pracemi a samotné ražení toho tunelu by mělo pak odstartovat v roce 2031. Cesta z Berouna do Prahy by se měla zkrátit ze 3/4 hodiny na 13 minut. Tunel odlehčí i původní trati podél řeky Berounky. Praha Radotín. Tomáš Sýkora,